Ahoj, vítám vás na exkurzi do Robert Lang Studios v Shoreline, což je hned poblíž Seattlu. Je to jedno z nejvýznamnějších studií v Seattlu a kde v podstatě vznikala celá seattlovská scéna. Tak se pojďte se mnou podívat. V tomhle studiu vzniklo spousta zásadních desek, které ovlivnily i moji hudební kariéru. Jedna z nich je třeba The Presidents of the United States of America. V podstatě tahle kapela mě přesvědčila o tom, že je důležitý hledat svůj vlastní originální sound a jedině tak má člověk šanci potom oslovit větší publikum, než když vytvoří něco generického. Takže za to jsem hrozně vděčný a je skvělý je tady vidět, že tady byli a tady vlastně tuhle zásadní desku nahrávali. Tady tou chodbičkou se procházeli stejně jako my teď. Tohle je takzvaná Mackey Room, je to studentská místnost, kde studenti, kteří jsou tady na stáži, zkoušejí svoje úplně první projekty, učí se, jak zapojit třeba konzoly s různýma kompresorama nebo externíma efektama a učí se úplný základy. Ten studentský program stojí asi 13 000 dolarů na rok a studenti sem dochází v podstatě každý den. Nejenom, že se připravují pod vedením tady v té místnosti, ale zároveň mají občas možnost i asistovat u velkých producentů nebo u velkých nahrávek a to jim dává hromadu zkušeností a je docela fajn tady vidět, jak tady každý den jsou a i když my tady natáčíme, tak nám sem tam něco pomáhá. Je to moc pěkný program. Tak jdeme dál. Tohle je takzvaná Dave's Room, pojmenovaná podle známého muzikanta Davea Grohla, který kdysi bubnoval v Nirváně a dneska je frontmanem slavné kapely Foo Fighters. On dělal dokument o nahrávacích studiích v Americe, jedno z nich bylo i tohle. A když tady nahrávali s Foo Fighters písničku v rámci toho dokumentu, tak Dave Grohl seděl tady v té místnosti a hrál na činely a jejich bubeník hrál zvlášť na bicí bez činelu ve velký nahrávačce. A je to taková technika, která se prostě používá, ale od té doby tady té místnosti říkají Dave's Room, jsou tady David Grohl, nahrával, prskal tady do toho svoje zpěvy a my jsme teď tady, tak je to super. Tohle je hlavní control room, studia A, tedy toho největšího studia tady v domě. Je tady krásná konzole SSL 4000G, velmi legendární pult, který dodává té úžasné místnosti super punch a obecně tyhle ty pulty jsou jako velmi ceněný a velmi kvalitní a je to fajn, že na něm i my můžeme pracovat. Točíme do Pro Tools a John tady teďko není, asi si odběhl ven se psem a budeme pokračovat. Teď přicházíme do hlavní nahrávací místnosti studia A. Tady vznikaly všechny ty legendární desky, na které jsme koukali nahoře v Hall of Fame. A tahle místnost je zajímavá tím, že je obložená hodně kamenem, je tady poměrně dost živá, málo utlumená. A spousta zvukařů tady ze státu si nad tím láme hlavu, jak to, že to tak funguje, ale z nějakého důvodu ty bubny odsaď prostě znějí úplně skvěle. Takže sem chodí rádi nahrávat a tady to všechno vzniká. This is where the magic happens. Tohle je místnost, kde se nahrávají kytary, takzvaná beer room, podle těch neonových cedulí jednotlivých výrobců piva. Je hodně utlumená a jak vidíte, nahráváme obě kytary najednou v jedné místnosti, což asi není úplně běžný, ale funguje to skvěle a zní moc dobře tahle místnost na kytary. Tady je malá chodbička, kde se nahrávají basy. Původně to byla chodba průchozí, ale teď je, vidíte, že už slouží jenom na zaznamenávání bas a zároveň ty přeslechy z té basy nikoho neruší a nelezou do žádných jiných mikrofonů, takže chodbička se stala obětí nahrávacího procesu. Teď přicházíme do místnosti, která nesmí chybět v žádném správném americkém studiu. A to je samozřejmě basketbalové hřiště, jo. Oh, je to tam. Ne, teď vážně. Tohle to je jedna z největších místností tady ve studiu. Zatím se tolik aktivně nevyužívá, ale slouží pro nahrávání symfonických orchestrů nebo větších kapel, které mají víc než třeba 8-10 členů a nevejdou se do té nahrávačky, na kterou jsme koukali předtím. Tak jdeme dál. Teď jsme přišli do druhé režie.
Tady je novější pult SSL Duality. Tady malá nahrávací místnost. A vidíme oknem dolů do toho basketbalového hřiště. To znamená, že když tady budeme natáčet ten symfonický orchestr, jak jsem předtím zmiňoval, tak se to bude nabírat tady do té konzole. A tady vidíte nějaký menší outboard k ní, ale víceméně tato konzole nabízí všechno, co každý zvukař potřebuje. Tak jo. Tak jdeme dál do obytné části studia. Teď jsme přišli do Bobovy dílny, kde zrovna restauruje 72-kanálovou SSL konzoli, kterou koupil z Interscope Records. Je na ní hrozně pyšnej a vyměňuje teď všechny žárovičky za ledkový svítítka. V noci nám to ukazovalo, jak to svítí, a byl jak malý dítě, přestože mu přes 50 let. Prostě hračička. No. Je to krásný vidět někoho, kdo si našel svoji zálibu a celý život tím žije. Tohle je úplně úžasný výhled na Puget Sound, Pugetský záliv. Krásná vodní hladina, která nás tady každý ráno vítá a uklidňuje tím svým majestátem. A včera jsme tady třeba dělali barbecue a bylo to úplně perfektní. Máme velký štěstí na počasí, protože takhle tady běžně v Seattlu není, běžně tady prší. Tamhle vzadu, jestli to je vidět, jsou hodně vysoké hory. V tuto chvíli ještě pořád zasněžený. Tam je olympijský národní park, takže tam pravděpodobně, když byla zimní olympiáda v Seattlu, se závodilo. A tenhle ten deck, jak říkají amici, je místo, kde víceméně relaxujeme a odpočíváme po každém náročnějším takeu nebo třeba po obědě. Naši tour zakončíme v mým pokoji. Tady nahoře je několik ložnic, ve kterých kapely můžou bydlet, když potřebují bydlet přímo ve studiu a pracovat. V podstatě neustále. A tady v podstatě každý den usínám a jsem vděčný za to, že tady můžeme bejt a s těmi lidmi pracovat a všechno tuhle nádheru vidět a užívat si s nima. Je to moc fajn. Robert Lang Studios.